Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj vám. I s tebou. Milí spolubratři v kněžské a jáhenské službě, milí farníci, zarmoucená rodino, všichni, kteří jste připutovali jako smuteční hosté na tento obřad, obřad rozloučení, který ale má být naplněn nadějí. U mučedníků a svědců si často připomínáme právě datum jejich smrti, protože je to datum narozenin pro nebe. A my všichni, vedení vírou ve vzkříšení Krista, jsme přesvědčeni, že i náš drahý bratr Mirek se narodil pro nebe. A my jsme tu proto, abychom mu svými modlitbami mohli překročit onen práh smrti a vstoupit do říše Boží prozřetelnosti. Abychom toho byli schopni, tak ve chvilce ticha očistíme svá srdce lítostí. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlení, slovy, skutky, a je to mám, co mám konat, je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Pánu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Spásy, smiluj se nad svým zemřelým služebníkem Miroslavem, který v tvé církvi konal kněžskou službu. Odměň jeho věrnost, s níž plnil toto své poslání, a dej, ať se spolu s tvými svatými raduje z toho, že jeho práce a námahy nebyly marné. Prosíme o to skrze tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, který v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Věci viditelné pominou, ale neviditelné budou trvat věčně. Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Korinťanů. Bratři, víme, že ten, který vzkřísil Pána Ježíše, vzkřísí s Ježíšem i nás a společně s vámi nás postaví před něho. Všecko to se přece děje pro vás. Čím více se totiž rozmnoží milost, tím větší počet lidí bude potom projevovat vděčnost Boží oslavě. Jasné slovo Boží. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Oh,
Ježíš si nesl kříž a šel na místo zvané Lebka, hebrejsky Golgota. Tam ho ukřižovali a s ním ještě dva jiné, každého po jedné straně a Ježíše uprostřed. U Ježíšova kříže stála jeho matka, příbuzná jeho matky Marie Kleofášova a Marie Magdalská. Když Ježíš uviděl svou matku a jak při ní stojí ten učeník, kterého měl rád, řekl matce: ženo, to je tvůj syn. Potom řekl učeníkovi: to je tvá matka. A od té chvíle si ten učeník vzal k sobě. Milí přátelé, patron všech farářů, svatý Jan Maria Vianney, když si řekl, že kněz je něco tak nesmírného, že kdyby to on sám pochopil, zemřel by. A my se dnes zde ve farním kostele svaté Barbory chceme rozloučit s knězem, který to již pochopil, s otcem Mirkem. Byl to kněz širokého srdce, který si zamiloval šachovickou farnost a proto se do ní také na stáří vrátil a bude v ní také odpočívat a očekávat vzkříšení těla a poslední příchod Ježíše Krista. Poprvé jsem se s otcem Mirkem setkal, když byl farářem v Cetkovicích u Boskovic. Tehdy mi ukazoval svůj byt na faře a ve svém pokoji měl řadu obrázků různých kostelů a kaplí. Na moji otázku, co to je, se usmál svým lišáckým pohledem a řekl: to je moje křížová cesta. Byla to místa, kde působil. Na Mirkův úsměv jsem si vzpomněl, když jsem byl v létě v Lisabonu na setkání mládeže s papežem Františkem. Papež František tam při zahájení křížové cesty řekl: Ježíš umírá, aby se naše duše mohla usmívat. Teolog Bonhoeffer to vyjádřil slovy: když Kristus volá člověka, vyzývá ho, aby šel a zemřel. Pro tuto cestu se rozhodl a také ji prošel náš drahý zesnulý bratr Mirek. Jsem přesvědčen, že jeho usmívající se tvář již patří na tvář Kristovu. A jeho tělo jednou lehce vstane z mrtvých, a to ne proto, že je ono kratší, ale proto, že léta jeho věrné služby, trpělivé kněžské služby, ho s Kristem pevně spojili již zde na zemi. Mirečku, odpočívej v pokoji. Náš Pán Ježíš Kristus řekl: já jsem vzkříšení a život. Kdo ve mě věří, bude žít, kdyby zemřel. Každý, kdo žije s vírou ve mě, neumře na věky. V této víře prosme za našeho bratra Mirka. Daruji církvi svaté kněze, kteří žijí pro službu tobě a bližní. Prosíme tě, vyslyš nás. Pozbuzuji kněze, aby v síle Ducha svatého vytrvale pracovali pro spásu duší. Prosíme tě, vyslyš nás. Přiveď svět uznání duchovního přínosu služby kněží. Prosíme tě, vyslyš nás. Veď rodiče k tomu, aby probouzili v dětech smysl pro oběť a kněžskou službu. Prosíme tě, vyslyš nás. Posiluj nemocné kněze, zvláště ty, kteří jsou vyčerpáni obětovou službou Božímu lidu. Prosíme tě, vyslyš nás. Nahrad odchod tohoto kněze novým kněžským povoláním. Prosíme tě, vyslyš nás. Jsi naše útočiště a síla a tvá je všechna moc a sláva na věky věků. Amen. Dej mi ruku svou, ok.
zakrý se v mém stínu, napíj se z vod mých, já provedu tě tvou. Nemusíš se bát, já sám budu tvým štítem, jsem všemohoucí Bůh a tebe já mám rád. Vypráví mi svá nejtajnější přání, nikdy nenechám tě samotné. Půjdu za tebou, na záda ti dýchám, rozhodni se sám, kudy chtěl bys jít. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. A těšíme ke své slávě a spáse světa. Přijmi Bože tyto dary jako projev naší oddané služby, a dej jak slavení Kristovy oběti přinese tomu služebníku zemřelému knězi Miroslavovi odpuštění a pokoj skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s sebou. Z hůru srdce. Máme Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť v něm nám zazářila naděje, že vstaneme z mrtvých. Nevyhnutelnost smrti nás sice skličuje, ale utěšuje nás zaslíbení věčného života. Vždyť život těch, kdo v tebe věří, nezaniká, ale ve smrti se naplňuje. A když se rozpadne naše pozemské obydlí, dostaneme u tebe domov věčný. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. A ustavičně si shromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chleb, vzal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt
zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nevstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Schléni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou smířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavenými mučedníky, se svatou Barborou a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Pavla, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stoj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Pamatuj na svého služebníka Miroslava, který odešel z tohoto světa k tobě. Byl pokřtěn v Krista a stal se mu podobným ve smrti. Dej, ať se mu podobá i ve vzkříšení. Až Kristus probudí mrtvé a našemu smrtelnému tělu dá podobu svého těla oslaveného, přivítej ve svém království také ostatní bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu, potom už nebude pláč, protože tě uvidíme tváří v tvář a budeme ti podobní na věky, Bože náš, a věčně tě budeme chválit. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokojem. Ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři v Ránkově. Amen, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni mi slovo a má duše bude uzdravena. Thank you.
Čerpal sílu také tvůj zemřelý služebník kněz Miroslav. Dej, ať pro účast na slavení oběti tvého syna dosáhne blaženého opatření na tvou tvář. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Od Vratíkova skončíme v Šakvicích. Já bych ti chtěl, Mirku, poděkovat za nás, za kněze i za tvou službu ve všech farnostech. Povedlo se ti to, co se možná jinému knězi jen tak nepovede. Ty ses totiž zapsal. A povedlo se ti zapsat do života církve, a to i viditelným způsobem. Rád bych to tady na tom místě připomněl. Tady na tom klenáku, úplně nahoře, tak je napsáno MS, to znamená Miroslav Sedlák. Když se kostel opravoval, tak se tam Mirek skutečně podepsal. Tak věřím, že se podepsal i do života církve jako takové, že mnozí z nás si ve svých srdcích neseme jeho podpis, a za to bych ti chtěl, Mirku, moc a moc poděkovat. Vážený otče biskupe, bratři a sestry, vážení smuteční hosté. 1. září 2023 přišel Vratíkov, malá vesnice u Boskovic s 200 obyvateli, nejen o spoluobčana a rodáka, ale také o osobnost, na kterou byli a jsme všichni hrdí. Otec Miroslav se narodil 4. dubna 1945 jako druhorozený syn manželů Marii a Alojzy Sedlákovi. Se svým bratrem Jiřím prožil své dětství ve zmíněném Vratíkově v okrese Blansko. Už jako malý chlapec si doma ve Včelínu zhotovil oltář a pro své kamarády a vrstevníky sloužil mši svatou, a to celovlatinsky. Oltář byl papírový, aby mohl být dle potřeby přenosný po celé vesnici. V pozdějších letech a přiměřeně svému věku staral se o dominantu vesnice, místní kapličku, zasvěcenou paní Marii na nebezaté. Přáním zemřelého je odpočívat zde, na místním hřbitově. Šakvice považoval za svůj druhý domov. Otče Miroslave, jménem celé vesnice Vratíkov se s tebou na určitý čas loučí. Nezapomeneme a příběh tvé pozemské pouti budeme hrdě předávat dál našim dětem a vnukům. Děkuji. Od roku 1996 jsme v Cetkovicích čekali na kněze. Byli jsme šťastní, že k nám páter Miroslav přišel na podzim roku 2000. V létě jsme zrovna měli oslavit 300 let od postavení a vysvěcení našeho farního kostela svatého Filipa a Jakuba. K tomuto výročí jsme se snažili, aby kostel i fara byla opravena. Jak mi sám později Miroslav sdělil, byl si již při oslavě výročí své příští působiště obhlédnout. Začátek neměl lehký, protože na faře ještě byli nájemníci, a tak se musel na začátku ustrojit. I přesto, že odešel z Cetkovic, jsme ho díky přátelství, pokud táž tak mohu tak nazývat, pravidelně dvakrát ročně navštěvovali. Vždy měl pro nás připraveno pohoštění. Příjemně jsme si popovídali, a tě vám Bůh milostiv při skříšení.
Když nám přišel vůbec do Horního Štěpánova, vůbec netušil, co ho čeká a že se téměř nezastaví. Během 3 let se podařilo opravit kostel, věž, střecha, fasáda, kříž před kostelem, vyměnila se euroopna na faře, hned potom následovala fasáda. A to vše bylo v roce 2012 završeno oslavou 300. výročí od barokní přestavby kostela, při které byly požehnány obecní symboly. Ale za to všechno místo díku a uznání všech se stal některým trnem v očích, především v očích partičky anonymních škraválků, kteří mu tak dlouho strpčovali život, až sám požádal o přeložení. Jako poslední projev díku se před vámi sklání za nás, za všechny, za celou obec, náš obecní prapor, při jehož žehnání jste stál tehdy vedle otce biskupa monsignora Cikrleho. Ještě jednou za všechno pánu zaplať a jednou tam před trůnem nejvyššího dáli pánu na shledanou. Vážená zarmoucená rodino, vážení smuteční hosté, stojím zde za celou šardickou farnost, do níž patří i farnost Karlín, a také za obec Šardice, abych se rozloučila s naším bývalým panem farářem, páterem Miroslavem Sedlákem, kterého dnes doprovázíme na jeho poslední cestě. Nejen abych se rozloučila, ale abych mu poděkovala za všechno, co pro nás vykonal. Otec Miroslav k nám přišel v roce 2014, krátce před svými 70. narozeninami. Proto si zde zajistil i nový domov a protože byl, jak už jsem řekla, prozíravý, tak si zde zajistil i místo svého posledního odpočinku. Toto místo na hřbitově si prý vybral proto, že je z ní pěkný výhled na krásnou krajinu. A taky s humorem jemu vlastním říkával, že kolem jeho hrobu budou na hřbitov lidé chodit, budou si povídat a on bude v obraze, co se v Šachvicí děje, co je tam nového. Děkuji za vaše dary, se kterými jste přispěchal bez rozmyšlení v době, kdy toho bylo zapotřebí. Kéž vás pán za to všechno na věčnosti odmění. Přeji vám, abyste na posvátném poli šachvického hřbitova v tónech kostelních zvonů očekával své vzkříšení tak, jak je ve svých verších vypsal básník Josef Václav Sládek. V náručí Boží, odkud jsme vyšli, večer se všichni sejdeme zas. Kdo by se děsil, kdo by se třás. Rozloučit se s vámi a za vše, co jste pro farnost šachvickou vykonal, vyslovit vám upřímné pánbu zaplať. Vaší zásluhou se téměř před 30 lety provedly rozsáhlé opravy, fasáda, střecha, podlahové topení v presbytáři i lavicích a jeho uvedení tak do původního stavu ve spolupráci se starostou Jendoudovkem za pomoci mnoha farníků. Tak otče Miroslave, já vám přeju klidného odpočinutí v tom vašem druhým béváku, jak jste s úsměvem sám říkal, do dne slavného vzkříšení a shledání. Buďte s Bohem a ještě jednou za všechno upřímné pánbu zaplať. Já se chci krátce rozloučit za naše kněze spolužáky. Vím, znal jsem ho tedy ještě před vstupem do semináře,
díky té blízkosti. A jak bylo zmíněno, že v Blansku působil jako pošťák, tak k nám domů doručoval dopisy, takže jsme se znali po této zvláštní stránce. Pak jsme se setkali v ročníku v semináři a teprve jako staršímu mě došlo, že to muselo být pro něho dost obtížné, když tam nastoupil jako 41letý a musel snášet všechny naše mladické vylomeniny, těch mladších od 15 až 20 let, a byl pro nás tehdy už příkladem zralého a stálého rozhodnutí, které, jak vidím, a jak jsme spolu byli tedy v dost občasném kontaktu, hlavně kvůli jeho zdravotnímu stavu, který vytrval dál a s nímž nyní doputoval do Boží náruče a právě za tu stálost musí poděkovat. Zaznělo mnoho krásných vzpomínek i slov díků a já bych v této chvíli chtěl poděkovat vám všem, kteří jste se podíleli na přípravě dnešního rozloučení s otcem Miroslavem Sedlákem, už vám místním farníkům nebo farníkům z okolí a také obci i jejím jednotlivým složkám, tak za vaši jakoukoliv pomoc upřímně děkujeme. Největší tvory, jí kůze.
Zamyšlení vděčně vzpomínáme na našeho zemřelého bratra Mirka. Děkujeme mu za všechno, co pro nás vykonal, a jeho nesmrtelnou duši doporučíme milosrdnému Bohu. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, ty svou přítomností všechno posvěcuješ. Posvětil jsi hrob, ve kterém jsi odpočíval a z kterého jsi slavně vstal. Skrze tebe jsou svaté i hroby všech věřících, neboť oni zemřeli s tebou a s tebou vstanou. Proto tě prosíme, ať v tomto hrobě náš bratr Miroslav pokojně odpočívá a dočká se chvíle, kdy jej probudíš a v tvém světle uvidí Boha. Neboť ty jsi naše vzkříšení a život, ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen.
tělo našeho zemřelého bratra Miroslava ukládáme do země, nebo člověk je prach a v prach se obrátí. Ale Kristus proměnil všechno. Jako první z těch, kdo zemřeli, vstal z mrtvých a vzkřísí také nás a našemu smrtelnému tělu dá podobu svého těla oslaveného. Proto odevzdejme našeho bratra Kristu, aby mu dal svůj věčný pokoj a aby ho vzkřísil, až přijde den poslední. Jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mě, bude žít, i kdyby zemřel. A každý, kdo žije s vírou ve mě, nezemře na věky. V této víře ho prosme za našeho zemřelého bratra Miroslava. Pane, i ty splakal, když zemřel tvůj přítel Lazar. Utěš nás, když pláčeme nad smrtí našeho bratra Mirka. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty jsi vzkřísil mrtvé k životu. Dej věčný život i našemu zemřelému bratrovi. Prosíme tě, vyslyš nás. Otevři nebe svému bratru, našemu zemřelému knězi Miroslavovi. Prosíme tě, vyslyš nás. Nebeský Oče, věříme, že nás slyšíš, když plníme povinnost lásky a modlíme se za tvého zemřelého služebníka, kněze Miroslava. My mu prokazujeme svou službu poslední, ty mu prokáž své milosrdenství, které je bez konce. Dej mu život s tvými svatými v nebi. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Odpočinutí věčné dej mu a všem zemřeným, Pane. A světlo věčné, ať mu svítí, a odpočívá ve svatém pokoji. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky. Malý vínek
Mohu.